Skvělá atmosféra, tradiční zabijačkové speciality a bohatý doprovodný program. Tak ve zkratce vypadal šestý ročník oblíbeného ústeckého masopostu. A ten se uskutečnil v sobotu 10. února. Návštěvníci se mohou těšit na zabijačkové speciality, doprovodný program, máme tu živá zvířátka, kreativní dílničku pro děti a dvě oblíbené soutěže v pojídání chleba se sádlem a o nejlepší trnici. Děláme tradiční soutěž o nejchutnější ústeckou jitrnici, kdy vlastně všichni čtyři zúčastnění řezníci soutěží mezi sebou o to, kdo z nich má tu jitrnici nejlepší, hodnotí veřejnost. To znamená, že každý anonymně ochutná a řekne, která mu chutnala. Já můžu prozradit, že máme tradičního vítěze a že už vlastně po čtvrté po sobě vyhrál pan Hlinka z Poděbrad, který pravidelně jezdí na farmářské trhy každé úterý a čtvrtek. Na správnou jitrnici musíte mít čerstvé vepřové masíčko, tučné, hlavně lalok, kousek pajšlu, a jatýrka, no a trošku takového vejvaru se pak do toho dává, no a trošku z lásky to musí být se srdíčkem, trošku srdíčka se k tomu musí přidat, hlavně trošku lásky, no. Součástí masopustu byl i tradiční průvod plný rozmanitých masek. Sešlo se jich na stovku a trasa vedla od Domu kultury přes Mírové náměstí až na náměstí Lidické. Já jsem spolu s medvědem šel v čele průvodu a můj kostým je šohaj. Každý rok chodím na tuhle akci, je krásná, chodí na ní hodně lidí. Musím poděkovat kolegyním na oddělení cestovního ruchu, že ji připravují a dneska tu máme skvělý program a skvělý počasí. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.